Ano, vidíte správně, dámy a pánové. Vítáme vás na dnešním streamu, a.k.a. gameplay i na YouTube, kde bude se stříháno do různých jakoby partů. Vždycky bude jakoby S třeba S01, E01 jako první jakoby part, pak druhý stream bude S02, prostě chápete. Budeme pařit s Jarmilem. Nazdar! Budeme hrát Borderlands 1 samozřejmě, pak přejdem možná i k Borderlands 2, pak presequelu a možná i trojce, takže uvidíme. Samozřejmě máme to v češtině, Jarmil to hraje poprvý, já už po několikátý, nikdy jsem to nedohrál, tak to třeba s Jarmilem dohrajem. To je dobré prdel. Jdeme asi online, ne? Jasně, že online. Tak. Já budu lovec. To lovec, takže to je sniper, takže já budu něco do rabel, takže já si dám asi teda toho vojáka. Tak já si dám teda vojáka. Ale jak vyřešit, že jsme se vybrali. Jo, já jsem se nepodíval, jak to hrát hru. Počkej. Jo, ale mně to nejde. Počkat, já se podívám ještě rychle. Borderlands. Now how to play co-op. Quick match. Start game. Jasně, jo, já už vím. Dobrý, OK, takže já dám hra jednoho hráče. Já dám tady možnosti síť. Jo, ti tady pozvu, tak. Máš tam pozvánku? Ale kde ji najdu, piči, vole? Možnosti, iba pozvánky, tak. Iba pozvánky. Achille, jsi charakter, jsi blablabla, tohle. OK, takže jsme tady spolu. To bylo rychlý, to bylo v pohodě. Tak. Tak si vyber postavu, já mám teda, jo, ty máš toho lovce, já mám vojáka, OK. Takže někde budeš mít tlačítko asi, že seš ready. Yes. Tak jo, dáme páni, jdeme na to. To je FPS hra, jo? To je FPS hra, to je střílečka, to je prostě jakoby RPGčko střílecí. Proč mi to nic nenahrává, by the way? Čekej, bude intro ještě. Welcome. Hned jsem u tebe, díky. A my to máme bez toho, my to máme bez intra, tak je to v pohodě. Vítej ve Firestone? Dar? Načítání ukazatelů. Ehe. Ty kráso. Mám hrozně rychlou myšku nepřirozeně do piče. Jo, 500 dpi úplně v klidu, dej si 500 dpi a budeš v klidu. Jasně. Nastavení.
Klávesnice, myš. V pohodě, to bude dost v pohodě hrát toto. Tak, půjdeme za klaptrápem. Takže tento robot, co nás bude provádět hrou, tak je klaptráp. Tady vidíš ty stožáry, to budou checkpointy, kde se budeme vlastně spawnovat. Většinou. To jsou něco jako safe pozice. A můžeš si tam změnit i postavičku. Myslím trošku jakoby přebarvit. Ty kraso, ale v tom menu je to DPčko zase strašný, jo. To je fuk. Ježiši Kriste. To je co? Co máš za barvu? Já žádnou, jsem si nic neměnil. To mám ta. Já to mám na háku takzvaně. Prej, můžeme vyrazit do klidného městečka Firestone. čum jo. Vůbec se neleké, jo. Počkej, já si udělám postavu, vole. Tam si měníš jenom barvy, co si tam chceš jako dělat. A jméno a tak, vole. No tak jméno by si mohl změnit, no. A já mám jako jenom sniperku, jo? No tak to pak budeš mít, sbíráš jakoby, máš v tobu, máš jakoby zbraně. Máš tam batoh. Máš tam inventář prostě, pak tam máš nějaký různý skilly a pak tam máš úkoly, jakoby ta kazeta, a pak tam máš mapu, jak vypadá. Tohle je teprve první mapa, jo, ta hra je strašně velká, takže tohle je... Jasné, chápu, takže my to prostě stejně budeme hrát jenom spolu. Ty mám zabíjet? Jo, ty zabij. Nejvíc dostávají za headshot, jinak prostě dle zbraně, no, jak je silná. Jinak tady jsou takový různý bedničky, v tom máš třeba dolary nebo něco prostě vždycky. No, paráda, ale to myslím, že máme jakoby šernutý ty peníze možná. V těle těch náboje různě. Tak. Wow! Pěkně. Pěkný headshot. To bylo doslova kritický. Oh shit, 4 životy. Wow. Jo, těch jsou zbraně různý. Tam vidíš, že poškození máš třeba až větší na té zbrani. Když podržíš Ečko, tak sebereš všechny náboje naraz. Dobrý, co? Jo, no a healuju se nějak? Healování... Musíš si sebrat lékárničku, no. Mám tu taky 4 životy, takže budu taky asi umírat teď. A jo, dělej, prosím tě. Tak, paráda. Jakže je stará ta hra? To je strašně stará hra. Ale je to pořád dobrá hra. Prostě v komiksovém provedení, víš co? To je prostě paráda, jako tato hra. Pěkně. You're hurt? Takže tady ta zbraň nemá prostě mířidlo, tyjo, to je taky úlet. Paráda. Tady budou za, až půjdeme tady za tu za... A, jde další. Okej, okay. Pohoda.
Paráda, už jsem plný, jsem sebral lékárničku. Ty jsi taky plný asi, ne? Jsi taky sebral ne, lékárnu. Já jsem na 94 furt. Jojo, ty peníze máme černutý, no. Že to je v pohodě. To je taky nepřesná ta zbraň tato. Boom. A tak děláš si z mě prdel? Nabijem. Teď jdeme. Tak tady budeme mít doktora, který nám bude dávat úkoly. Tu tady nějaká... To teď ještě nemůžeme vzít, nelze použít. Okay. Ve schránkách jsou taky prachy, náboje, prostě všechno. Zvlášť objevíme asi nejspíš toho... Tak toho doktora, tak se otevře ta bedna za náma. Come on! Myslím, že tu kameru dám ještě trošku. Dá se tady nějak schlávat, kdo je doktor. Tvrdit. Shit. Cut. Rozsvítila se zeleně, ale furt nejde. Ten doktor je tady před náma v tom baráku. Teď zapneme tady to. Dobrý, tak to chci zmáčknout. Hej, tak já to chci zmáčknout. Už mi to dej. Jo, to je... Hurá, děkuju. Hello, Mr. Doctor. Já máme doktora Zeda. Wow, trošku řezníček. Jo, je to trošku řezníček. Tak, splněný úkol. Tak, skagové a brány, takže budeme postřet pár skagů. A jestli je teda ještě něco lootnu. Pár prašulků, prašulky. Kamerku ještě trošku do prava. Máte moc hlubě nečum, vole, nebo tě sejmu. Tak, to by to mohlo být v cajku. Tak, vyjde. Tak co, ta bedna už se otevřela? Ne, musíme mít klíč. Bajo, klíč? Máš pravdu? Tak, jo, jest, tady bude pár skagů a někdo sem přijede. Lol. Ještě budeme schánět díly na opravu. Oh shit. Pěkně, mám level. Ok, mám navýšený HPčka na 115. Zdá se, že jsi postavil pod kůži Nine Toes. A to je jeden boss bossu pak Nine Toes tady. Co je klaptrape? Nějaký díle, chápu. Takže jdeme na náhradní díly. Přidáš mapu? Yes. Dobrý, tak jdi k tomu robotu. Já to můžu vlastně taky kliknout, protože my to máme jakoby sdílený. Což je fajn. No, nebudeš muset čekat jak trubka furt. Což je fajn, víš co, ty to půjdeš sebrat, já tady můžu třeba počkat, nebo to můžu jít sebrat já, ty mu to hodíš, to je prostě paráda, jako takhle to jako vymyšlení dobře. Ono z nich pak fajn, budu... ale musíme si slíbit, že to budeme hrát jenom spolu tuhle hru. No jenom spolu, tak já to chci mít rozehraný jenom s tebou teď. Tady jsou skalgové. Ej, ty psi, jo? Jo, to zabijej. Tamhle máme něco sebrat. Paráda, ještě jeden. Ono, hrajem to dva, takže on jich bude vylejzat třeba víc, než když hraj sám třeba, jo? Dobroš. Tak, teď máme jít zpátky za Zedem, takže já klidně můžu jít. A můžeš třeba chvilku počkat. My si stejně půjdeme tou bránou. Tak já se tady podívám po nějakých krabicích. Jasně.
Paráda. Ore. Teďka ti asi moc problémů nenadělili, co? No, ani ne, no. Opravář, musíme sehrat nějaký dílečky. Takže to máš tam kousek od sebe, od brány vlevo. A mapu máš jinak normálně M-ko, takže se můžeš vždycky podívat. Kam přesně jít. Tam bude taky pár těch psů. Počká, to tady je nějak změněný? Jo, jsou tady ty psy, dobrý. Jsem se lék, že tady nejsou. Když otevřou hubu, tak jim dáš kritikál, oni většinou zařvou. A když jim dáš pak do ksichtu, tak dáš kritikál. Tak když jenom zavřou, no. Zařvou. Pohoda. Paráda. Tady je docela dost těch krabiček, hele, jsem jich našel. Jo, už máme 820 doláčů. Si pak budeme moct koupit nějaký lékárničky, nějaký granáty, takový hovna. Tady bude pak krám, se všem všude s nábojema, granátama, různýma, jakoby ještě boostama. Jo, tady. Dobrý, opravil jsem tady jeden ten automat na lékárnu, no. Tyhle ty itemy jsou úplně jiný, ty, než v tom základním goty. Jak dlouho to bude ještě trvat? What the fuck? To zvládneš, to je v pohodě. Tak, co máme dál za úkol? Kazetka, pravář. Štít zakoupím, mám zakoupit štít, jo. Okay. A já ti taky beru jeden štít, ho vyhodím. Okay, pohoda. Máme další quest splněný. A teď máme jít udělat toho Nintova, takže to je boss. Zatím nevěřím. Chceš vůbec někde jít vault? Jo, my v této hře hledáme vault a já vůbec ani nevím, co je vault, jo? To je něco speciálního, co budeme muset v této hře najít. To je dlouhá cesta. Hodně dlouhá cesta. Jdeš? Pojď ke mně, já ti hodím ten štít. Budeš mít aspoň něco navíc. Ten se ti po čase vždycky obnoví. Což je fajn. Vyhodit? WTF. Tak, ok, paráda. Paráda! Počká, my máme... Já tohle ten úkol, no. Hele, tady si dávej... Je, počká, dobrý. To ještě není ten boss, to je v pohodě. Dobrý, sebral si lékárničku. Se vždycky hodí. WTF? Tak jako kot? Pohoda, jako toto hra. Dobrý. Tak ten je down, ten vlevo. Ty si dal to vpravo. Pěkně křížená střela. Střelba. Tady, že jo. Dobrý, level 3. Každým levelem ti tak nějak naskakuje zvětšení levelu, jakoby životu. Teda, já nevím, kolik máš teda teď na levelu 3, já mám teda 130 třeba. Jo, mám stejně. Jo, ok. A jestli to nemá každý jakoby klas jinak. Už ty máš náboje do snipy? Mám, ale to trvá hrozně dlouho. Trvá, jo. Oni jsou fakt tam tady pak... Tady je nějaká zbraň na zemi. No, ta nemá mířidlo.
Trapas. Pak jsou tady pistolky i se prostě se skoupou. Já to mám. Což je fajn. No, tady máme něco. A dobrý. Kouknu, co máme dělat. Slepení na intou a bandité. Tak ok, já to tady teda můžeš polutovat a já jdu za zadem teda. Zbraně, které vidíš, klidně seber, ty se pak můžou prodat. Takže každý peníz se bude hodit. A ty jsi vzal tu pistolku, co jsem ti ukazoval? Jo, sebral jsem ji a pak hned ji prodám. V tom automatu. Až půjdeme na 9-a, tak budeme potřebovat všechno, tyjo. Oh, come on. Come on, come on. Okay, takže máme další questík. Máme si setkat s jedním TK Bahou, to je nějaký kámoš, to je taky takový jakoby z... Prostě to je taky takový to, jak se jim říká, prostě ajíčko stojící jakoby pro nás, který nám bude dávat další úkoly. Našel jsem tu nějaký dvě zbraně. Aha. Jedna je použitelná až od 4. levelu. Aha. Ještě to prolezu tady vzadu. Dobrý. Tak já, tak můžem jít to jako pomalu k němu, tam bude tak nějaký loot. Tyhle, dobře to tam jakoby prasíš, mi to přidává pořád expy, tyjo. To víš, že jo, jste mě netrefíš ty, degeško. Ten štít je super, že se ti počase prostě doplní. No jo, baha, baha. One more step and it'll be your last. Jako celkově ty cutsceny jsou fajnový prostě. No jo, ale já tu kamerku budu muset dát někam do prdele kvůli těm titulkům, ale. Takže to budu muset dát na zpátky. Bijám, život nikoho nezajímají. Tak, paráda. Titulkům to bude muset být tady. Tak. Hej, nový příchozí, hledal jsem tě. Borec bez nohy, ty vole. Jen... Tak, paráda. Jsem přímo u toho. Kdo to je? O, nové městě E. Jmenuji se TK Baha, počkej, myslím, že jsem něco zaslech. Nějaký žrádlo tam musíš najít, no. Já už to sbírám. Nice. Oh shit. Čekaj, já jsem plný. Inventář, ty mám úplně prázdný. Jo, počkat, to jasně, chápu. Už to chápu. Takže ještě jeden potřebujeme. Ještě jedno jídlo. Ty vole, cože? Jsi tady? Kam letěl? To jsou level 4, no. To už byl level 4, to jsme teprve trojky. Ono ten level taky jako docela dost je znát tady, pokud jsi podlevelenej na ty mobky. Paráda. Jestli to chceš jít odevzdat, tak to klidně můžeš odevzdat. Tomu borcovi. A kam ten pes odletěl, já jsem viděl, jak kam někam letí, tyjo. Jo, ty se jim totiž nemusíš to. Ty se jim můžeš vyhejbat totiž. Jo, ale on letěl prostě úplně do prdele, chápeš to? A můžeš ho tam okrát, já jsem ho tam neokrát, tam je tam taková bednička hned vedle něj nalevo. Paráda.
Dáváme se, máš granáty. OK. OK, máme otevřený obchodňáky. Nice. A tady občas ty zleva. A Bčkem máš klasicky nůž, jo? Au, tyhle se docela trefujou, ty vole. Nějaký náboje, nějaká zbraň. A ah, tohle už to má aspoň nějakou sajtu. Budu mít pak i lepšího toho snipera, ne? No jasně, tady jsou zbraně, to má každý jiný damage. Tohle jsou základní level jedna zbraně, prostě víš co. Nevím, jestli jsou nějak klasifikovaný, nejsou. Tam poznáš, že to má jakoby lepší damage prostě. No tady. Tak se tady zpívá. Jo, ten to jako claptrap je fajn. Tady jsou teda obchodňáky. Si můžeš něco nakoupit, náboje. Můžeš si pak vylepšovat i zbraně, že budou mít větší kapacitu. Jakoby, že to pobereš víc nábojů. Tady máš vlevo zbraně. Tady máš i docela už dobrou snipu. Ty sniperka může mít třeba abilitu, jo? Může tam být blesk, může tam být oheň. Prostě cokoliv. Já jsem to koupil! No, tak já jsem to fakt koupil. No tak jsi to koupil, no a. Já myslím, že když na to kliknu, takže. Nejenom přesto přejiště, jestli chceš vědět, co to jakoby dělá. Jenom... No jasně, to už mi taky. A jak prodám ty zbraně? Když si dáš nahoře, máš ten druhý balíček, tak tam můžeš prodávat věci. Nahoře jakoby vpravo. Tak, já si tady koupím toto, SMG nejspíš, poškození 7, jo tady to má poškození 20, takže tohle určitě bude chtít, kolik to jste, já nemáme peníze, kurde, já si pofarmím nějaký peníze. Počkej, já můžu to prodat, vydrž, já prodám něco. Na pohodě, v pohodě. Něco ještě dofarmíme. Já si myslím, že ten klíč, když budeme hledat, tak ho najdeme někde tady, tyjo. Ti říkám. Jo, počkat, co tady máme vlastně udělat? Teď už máš peníze, jsem prodal. Tady máme koupit granáty, ale myslím. A máš, máme koupit jeden granát, tak já koupím jeden granát. Granáty tady. Když tak si je taky kup, jsou úplně dole. Aby se měl u sebe. Už tam jsou zase, tyjo. OK. Vím, že to máme jít. OK, tisky tak. Pro vyhození granátu. Géčkem, no. Hážeš, pěkně. V pohodě, mám 3, nestresuj. Teda jsem prodal ten samopal? Ne. Tak,